Ahoj, zdravím všechny přátelé a všechny ostatní z vrcholu a ochozu Královského hradu, Radyně, ve výšce 569 metrů plus ochoz této věže až 592, jenom o 8 metrů níž než posledně kotly minulý týden. Tebe to tady vypadá, že už se k něčemu schyluje. Aspoň je nějaký zoomový video. Křivoklátská brdská vrchovina. Potom Šumava. Sice možně, ale přece Český les, Chudyňská a Šumavská vrchovina, Tepelská vrchovina, Slavkovský les, Paská pahorkatina, tam tím směrem až na Krušné hory, konkrétně, když je opravdu pěkně, což je teď možná není, ale mám s sebou jako vždy na těžko, což moc neuvádím, maximálně tak jenom trail na tady ten vůbec maximálně, když je neděle na ultralight, což bude zítra. Je to tady parádní, i když je moc počasí vesměs nepřeje, ale jinak je tady krásně. Dal jsem si něco dobrého z dole po tradiní v restauraci. A jinak už po dlouhé době tady ten ochoz, vždycky to bývá jenom to, ta kamera opravdu zkresluje. Je to mnohem bledější barva, než by člověk řekl. Tady bydlí pod tím těm vrcholem mý kamarádi Michal Vladas a Aneta Kašová. Vlastně mezi Plouhicema a Třešticema, tam bydlí a nejlepší kámoška Helena Hřmanová. A jinak je tady opravdu krásně drsně. Vypadá to, že asi tak do půl hodiny bude noc. Bude pršet. Ale co říct. Tady malá expozice. Ale musí kopat, nemusí pršet, jen když kope, nemusí kopat. Trošku to beru zpátečku. Mm-hmm.
i odsud je pěkný výhled na konec. Prostě malý pejsek. Ve skutečnosti skoro není ani vidět. Jsem se zapsal. Na dvoříčku. Vypadá to takhle, když jste na uchozu výhledu jenom pomalu. Krása. Trošičku prší. Navlíklo. Batoh Falcon 55. Je to nějaký mumraj. Nějaká akce. Na Falcon 55 pláštinku. Kdyby náhodou. Taky. Mám. Snažíte to tam vidět. Taková krásná. Věcička. Ještě jsem neřekl. První výškový bod. Zároveň nejvyšší bod týdne a dne. Je to nejvyšší bod plzeňského okolí. Skalní stezky. Naučné stezky kolem starého Plzence. A města starý Plzenec. A já jdu tam tím směrem.